programa Rádio Rádio Roku. Roudnice nad Labem 106.1, Most 107.9 FM. Gamáci, já si myslím, že slušnej nářez, ne? Unrated z Mostu a skladba Alkoholik. Já už tady tu bandu mám, nazdar pánové. Ahoj. Jsou tady na vás čtyři gamáci a gamačky, takže pro ty, co vás neznají, jste tady po třetí, ale myslím, že je rozhodně dobrý se vždycky připomenout, takže kdo jste, co hrajete, nějaký ten základ. Takže já jsem Johnny, jsem frontman, zpívám, hraju na kytaru, tady vedle mě sedí Luky, to je basák, a v záru potom Paul je kytarista, vokálista Vicky. A náš skvělý bubeník Kajk. Takže čau pánové, něco o té kapele, kdy jste vznikli, jak se to vůbec semlelo, jak jste se k sobě dostali? Tak vlastně už tak 2,5 roku, to je vlastně, když jsme se poprvé, já tady vlastně s Johnnym, jsme se seznámili vlastně a padla poprvé ta myšlenka jako založit kapelu. Pak se to prostě nějak táhlo, jsme nemohli najít zkušebnu, byl nám bubeník, je tady to. Kytarista, to vlastně jsme sehnali tady Vickyho, protože já se s ním znám už vlastně od základky a vím, že kytarista je skvělej. No a pak jsme teda sehnali bubeníka a vlastně za
Za měsíc to bude 2 roky, co jsme jakoby oficiálně vznikli, jako co si říkáme ten oficiální vznik. 9. listopadu. 9. listopadu. To je vlastně den, kdy jsme poprvé vlezli do zkušebny a poprvé jsme vlastně jakoby hráli ty songy, co jsme se jako začali skládat. A vymysleli název hlavně. A vymysleli název, no. A ten název vzniknul jak? No tak, to už jsem říkal, když jsme tady byli poprvé, že jsme si řekli, že hodně kapel tady v Mostě a vlastně všude je nedoceněných a to vlastně znamená ten název Unrated. Jasný. Takže pánové, hlavně kamarádská chemie. Je no. To pravda u vás? Potvrdil jste tady to pravidlo? My jsme bratři v triku. A hlavně ze stejné školy, takže jsme se vídali hodně často, tohle to tomu hrozně pomáhalo a jsme dobrá parta. A vídáte se i takhle mimo zkoušky, předpokládám. Většinou pořád, no, na pivě a takhle. Jasný. Hele, takže máte za sebou 2 roky skoro, ale už máte za sebou EPčko, který jste 2x řekli, že nechcete zmiňovat, ale rozhodně já jsem říkal, že to zmíním, takže je to tady. Takže něco o tom EPčku, to bylo prostě hnedka, máme nějakých pár věcí, nahrajeme to a jdeme ven, nebo jste to chvíli drželi pod pokličkou a vymakávali než? Tak my jsme hlavně, vlastně od těch, co jsme šli hrát, tak jsme neměli žádnou pořádnou nahrávku, kterou jsme se jako předvedli, nějak jako ukázali. Měli jsme, já nevím, 5-6 koncertů, do té doby jsme vůbec jako něco nahráli. A když jsme byli v tom studiu, jak jsme si říkali, tak bude lepší toho nahrát víc. Honem rychle, ale to bude ten problém. A to právě, to jste, když se díváme, jak to byla fakt blbost, jako, že jsme prostě nahráli 6 věcí a intro. A řekli jsme si, to rovnou vydáme ještě na CDčko, aby jsme prostě měli jako něco, jak se jako ukázat. A teda jako je to vidět, že to pak byly začátky a teď jako zpětně bych třeba udělal to, že bychom se nahráli třeba demo, pár písniček a od toho bychom se odlepili. Když jsme byli zbrklí hlavně a nedali jsme tomu tu práci, kterou jsme tomu dát měli, no. Takže to taky zní, podle nás někdo to třeba neslyší, ale muzikant si to všimne. Že? Muzikant musí být sebekritický hlavně. Já tak. Si teda jako můžu porovnat, tak teď jsme nahrávali stejný počet věcí a vyšlo to na, dejme tomu, 7-8 dní, jakoby, co jsme byli ve studiu celý den prostě. A to první jsme nahráli během 3 dní. Jasně. Takže jako, už jenom tohle jako něco vypovídá, no. Takže pánové, k novému CDčku se rozhodně ještě dostaneme, ale předtím, tomu nahrávání předchází skládání nových věcí. Jak to funguje u vás? Máte vždycky, jamujete, tady z toho vznikne nová skladba, nebo každý přinese něco? No tak my jsme to doteďka měli tak, že já s Vikym jsme vždycky přinesli nějaký riff, nebo kluci, že jsme dali něco dohromady ve zkušebně, když já jsem třeba chyběl, nebo takhle. Mm-hmm. No, v finále to pak, no, já jsem hodně chyběl, asi takový darebák, no. No a prostě vždycky jsme s toho, nebo vkládali jsme do toho naše nápady, dali jsme každý kousek sebe do toho a to jsme se nejvíc vyřádili na té skladbě No Way Out, ve který jsme vlastně, který si ještě dostaneme, no. To je ještě nový CDčko. Ještě budeme napínat chvíli, no. No a jinak teďkon o prázdniny jsme byli tady s Vikym a s našima rodičema jakože na chatě na dovolený. Tam jsme vzali akustiky a řekli jsme si, že bychom mohli složit jakože nový album už. Takže jsme složili nějaký 2 pecky a teď postupně přidáváme. Ale uděláme to tak, že nebudeme hrát do té doby, než je nahrajeme vlastně. A máme nějakých už 10 písniček jako nových připravených. Takže jste se poučili opravdu od toho EPčka držet pod pokličkou, mm-hmm. A až to bude mít ty správný koule, tak s tím ven do lidí. Jo. Jasný. Až bude ten správný čas. Pánové, ještě se chci zeptat teda k tomu skládání těch nových věcí. To není jenom muzika, to je i o textech. Kdo nosí texty? Tak. Zase spolupráce, anebo? To je většinou moje práce. Ale i Vikyho, že? Který mi vždycky. Ano. Ne, tak já hlavně skládám ze života. Když mám největší depku, když mě něco fakt hrozně štve, tak to dám do těch textů a poskládám to a vznikne z toho to, co vznikne. A proč třeba angliština, čeština? Mně se prostě angliština líbí víc a zpívá se mi líp a čeština, nevím, já jsem nikdy nebyl zastánce češtiny. Skládá se ti v tom dobře v té angličtině? Mnohem líp. Jde to líp dohromady. No hele pánové, když jste u toho, že máte 2 pecky a k tomu doskládáváte takhle ty věci, já se vás chci zeptat, já s tím mám docela osobní problém, že teďkon se vydávají hlavně singly a potom, když už se vydá CDčko, tak je to jenom taková ta vomáčka. A to maso a ty knedlíky jsou tam opravdu třeba jenom 2-3 věci. Jaký na to máte vy pohled? Tak jako
samozřejmě se jako snažíme jako o to, aby celý to album bylo pro poslech, jako když jako pro nás jako tím, že jsme všichni jako mladí, jako nepracujeme vlastně tady, Johnny teďko začal pracovat, jako už dělal školu, ale prostě peněz moc nemáme tolik, jo, takže prostě když už něco nahráváme, tak prostě víme, že to stojí, jako nemáme peníze navíc prostě, aby jsme nahrávali tu, jak říkáte, omáčku, no. Ale jsme ochotní do toho vrazit co nejvíc to můžeme, protože to fakt prostě milujeme, to je součást našich životů a doufáme, že to vydrží co nejdýl, no. Jasný, super kluci, další písničku, to jsme se domluvili, že si pustíme song People Next to Us. Něco tady o tom vlastně, jak vznikla tady ta písnička, o čem ta písnička vůbec je, představte posluchačům. Tahle písnička je vlastně, nebo pro vás první, kterou uslyšíte z alba No Way Out, co teď připravujeme, to zmíníme později, ale tahle písnička to přitáhla hlavně Vicky s textem a mělo by to být jakože o kritice na lháře vlastně a lidi, co lžou a přetvařují se a takhle. Tak jestli Vicky bys mohl ještě k tomu něco doplnit, kdyby ses takhle k tomu mikráku trošku předklonil. Tak řekl bych k tomu asi jediný, je to velmi dobrý song. No, udělej si tu reklamu jako. Udělej si tu reklamu. Ne, tak je to hlavně o těch lidech, co se přetvařujou před svýma fanouškama, který chtějí hrát jenom pro peníze. Osobní zkušenost nějaká? No, dejme tomu, nechci toho člověka moc zmiňovat, protože ho moc v lásce nemám. Jasně, ne, žádnej hate takhle v éteru, ale prostě osobní zkušenost. Osobní zkušenost. No, takže super kluci. Další písnička Gamáci Gamačky od tajtý mostecký bandy Unrated se jmenuje People Next to Us, tak čekujte. Gama Radio. Gama Radio. Radio Roku.
Unrated People Next to Us. Já mám tady tu moseckou bandu, samozřejmě tady ve studiu jsou tady na mě čtyři a jedna slečna. Takže pánové, dámo, ještě jednou ahoj. Čus. Ahoj. No tak jak můžete vidět, je jich tady na mě opravdu dost. Přesuneme se k jejich novýmu CDčku. Pánové, nějaký velikánský úvod, nějakou reklamu si tam udělejte. No, tak já teda nevím, jako na extra úvody teda nejsem, no, ale tak jako je to vlastně naše první, jakoby, berem jako celkový, celý album prostě, tak minulý jsme měli teda to EPčko a vlastně skládá se to, je to takový složitější trošku, jak je, to máme, jsme vlastně nahrávali v začátku roku, jsme tomu říkali jako, že to je první půlka toho alba, a teď právě v létě jsme měli nahrát jako tu druhou půlku. Ale nakonec jsme usoudili, že zase je to úplně jinde. I po tom půl roce jsme se prostě posunuli dál. Jsme to viděli prostě mezi tím EPčkem a tou první půlkou, tak už tam byl skok, tady byl taky skok. Takže prostě si myslíme, že to je trochu jako... Není to moc dobrý, jako to dávat dohromady. Tak vlastně pokřtíme jenom tu druhou půlku a přidáme na ty CDčka vlastně jenom pár písniček z té první půlky. Vlastně to CDčko bude ta druhá půlka plus budou tři bonusové songy z té první půlky. Jasný. Takže vlastně 9 songů, je to nějakých 35 minut, takže to vychází jako normální album. Prostě bereme to jako naše debutový album. A tu první půlku jste nechtěli celou předělávat teda? No jasně. Ale spokojený jste s tím nebyli? Ale tak, když si teď poslechneme zase tu druhou část, tak jsou tam nějaký mouchy v té první. Ale to si zase za půl roku řekneme, že tady to je takový o něčem zase. A takhle to bude pokaždý. Vždycky to může být lepší, když je to úplně skvělý. Takže CDčko nese název... No Way Out. No Way Out. Proč zrovna taklec? Tohle je jeden z mých, myslím teda, nejlepších textů, protože jsem to skládal někdy v období fakt před maturitou. Vlastně jsem se bál spíš toho, co bude po maturitě, a ne toho, co vlastně se stane při té maturitě, o to jsem měl docela na háku maturitu. Jasný. Co teď přiznám, jako, ale to každý... Dal 100? Jo. S odřenou, jak se říká, ale to už je jedno, hlavně, že to mám, ale já jsem se hlavně bál toho, co bude, bál jsem se, že to nebudu zvládat, protože nejsem žádný študák, škole mi nebaví, jak jsem šel do práce, jsem jako hotovej, je to facka, jak... Nedokážu to popsat, ale prostě bál jsem se, že ztratím úplně všechno. Že se tomu nevyhnu, že není vlastně cesty zpět, že budoucnost mě jenom dostihne, ale jako musím říct, že by to mohlo být i o dost horší, jako kapela funguje, tvojí slečnu si furt držím, rodině to klape, takže si nestěžuju, jsem rád, že žiju a jestli. Že můžu pokračovat v tom, co mám rád. Takže tohleto No Way Out. Tady to, pánové, existuje takový fenomén, tomu se říká existenční krize. To máme my vlastně, ty pomaturanti, kdy vlastně nevíš vůbec kam půjdeš, vůbec proč si tu školu dělal, vůbec proč seš tady na té planetě a prostě se ti všechno bortí. Může být všechno super, ale všechno se ti bortí. Takže něco takového si teda měl. Tohle mám momentálně, bych řekl, asi poslední měsíce. No, doufám, že to brzy zmizí. Ještě to potrvá. No, to ještě to potrvá. To je ten krutej nástup do života. No. A pokud to nemáte, gamáci a gamačky, všichni vás to čeká v tom našem věku. Hele, přesuneme se teda od blbostí k tomu novému CDčku. Kde jste nahrávali, jak dlouho to trvalo a jak ten proces vlastně probíhal? Takže zase jsme nahrávali už po třetí vlastně v Mars Audiu, tady v Mosteckým, u zvukaře Daniela Pláničky. Který stejně jsme spokojený, prostě s tím to prostě funguje. A zdravíme ho. Ahoj. Zdravíme ho. A jo, prostě rozumíme si s ním a už i teďkon teda byl, taky bylo znát, že se to i zapojoval víc, než jako ty první dvě nahrávání, že prostě se s náma rozumí víc. Ví co, prostě, co my od toho čekáme a co od nás má čekat on. Takže vlastně... Takže je to lepší spolupráce takhle. Tím, jak se prostě známe, už takhle trochu díl, tak prostě jde to líp, odsejpá to líp. Chytnul se i tý producentský otěže teda. Už nejenom zvuk, ale vlastně i producent váš, dá se říct, že vám pomáhal hlavně i aranžovat ty songy teda, ví co chcete a tak. No, dá se říct, že tak on do toho promlouval víc než dřív. No. A hlavně nás hecoval, že když to nebylo úplně ono, tak to rovnou řekl a rovnou přehrát a znovu. A zamknout ve studiu, vlastně, dokud to neuděláš. To bylo vlastně skvělý. No. Vždycky se mi líbila jeho hláška, to dáš líp. A to říkal vždycky prostě. Jako no, anebo sorry, zapomněl jsem nahrávat. Hele, a co jste nahrávali jako první?
Jak jste, jak vůbec přibližte posluchačům, těm nemuzikantům, co jsou takový ty pasivní muzikanti, jenom posluchači vlastně. Jak to v tom studiu probíhá, když tam kapela zaleze? Tak klasicky jsme to, takhle jsme se to už prostě naučili, že postaví se bicí, nazvučí se bicí a vlastně hrajeme Kájovi tady, co nahrává bicí, tak mu hrajeme do uší kytaru, basu a případně teda i zpěvy, kdyby se třeba, aby se nestratil v tom songu. Takže se nahrajou bicí, pak přijde na řadu basa, s kterou teda musím říct, jsme měli docela problémy. Jo, mimochodem, jako já jsem basák, co mluví, kdybyste nevěděli. Proto byly ty problémy. Tak jenom jako já se to musím omluvit, teda jako byl s tím trochu problém, musel se přehrávat, ale tak už je to vyřešený a příště už to odsejbat. No a taky musím poděkovat teda jako moc Mandiasovi, který teda nevím, jestli tohle poslouchá, ale určitě se musím poděkovat moc, protože mi s tím strašně pomohl. To je vlastně basák. From Day to Day? Litvinovský kapel, ano, to je ono. A právě to jsem se optal, že já jsem měl problém s tím, s podlezením, že jak jsem měl podlezení tu kytaru, tak to drenčilo ty struny a prostě byly tam prostě takový to, co tam nemá být, prostě ten nezvuk. Špatný zvuk. Jak jsi to vyřešil, zvýšil jsi? Tak nakonec jsem si teda koupil tvrdší struny, jakože na pětistrunku, posunul jsem si to a ještě Mandias mi půjčil svůj preamp. No, krabičku prostě, asi poslouchá většina lajků, takže tak to vám asi nevysvětlím, prostě efekt takovej, no, který přesně se zapojilo a prostě to zahladilo tu basu. No. Takže bicí, basa. Pak přijdu na řadu kytary, nahraju se základní kytary, pak vyhrávky, sola a nakonec přijdu na řadu zpěvy. S tím si vždycky Johnny vyhraje, vždycky nehraje základ. Letos už nejenom já. To jsme se zapojili kluci. No, to jsme se zapojili všichni. Vokály. Ale já jsem spíš myslel, jako, že Johnny se tam vyhrává s tím, že se tam vymýšlí furt nějaký další vokály. Teď vlastně něco napadne, tak zase běžíme do studia a něco tam vymyslet. To je soužení na nervy, že tam musíme být o 10 minut díl, protože já si vždycky něco vymyslím. To jsem se zrovna chtěl zeptat na ty aranže, jestli jste to měli promyšlený už před vstupem do studia, nebo jste to na poslední chvíli tam takhle. Já bych řekl, že tak půlku jsme měli vymyšlenou, když jsme tam šli a další půlku jsme vymysleli, no, během toho vlastně. Ale Johnny říkal, než jsme šli do studia, že to máš všechno vymyšlený, že už to máš všechno v hlavě a že nic nového vymyšlen nebude. To je něco nevymyslel. Tak já vždycky kecám, že jo. Jako jo, jsme si už zvykli. Takže ona vždycky stejně, ta půlka těch nápadů, pokud si to nenapíšeš nebo si nenahraješ to demíčko předem. Nahrávali jste si vůbec demo předtím, než jste šli na Ostro? To bohužel na naší úrovni a při naší finanční situaci to asi není možné. Jako. To na vyšší úrovni trošku, jako to bychom o tom uvažovali a teď. My do toho jdeme rovnou po hlavě, prosím. Jasně, a možná ta spontánnost, na tom je zachycená ta energie, ne? Zrovna v tu chvíli. Jak to vypadalo. Dobrý, takže 9 songů, jak už jsme se o tom bavili, je tam pár novinek, pár věcí, které se nehrály. No. Jak jsem se teda dočet. A co třeba můžou čekat na koncertech? Teďkom budete to CDčko křtít. Co tam můžou čekat na tom křtu? Můžou čekat i nějakou muziku, která není na tom CDčku, která vůbec nikdy nikam nezapadla, ani na EPčko, ani na CDčko. Nějaký překvápko. Já bych se jenom, než se dostanu k těm songům, tak vlastně na koncertech teď jsme poslední dobou zapracovali hodně na akci a takhle. Já třeba osobně jsem se začal malovat, že si maluju jako oči, mám jakože podlitý oči. Jsi docela fešák, ale jako tak. A tak jako děkuju. Jenom tak pro vizualizaci všem gamákům a gamačkám. A taky si maluju ruce jakože jako kosti, jestli se tam maluju. Takže jako jsme do toho dali docela dost a musím říct teda, že ráno po koncertě ta moje postel byla úplně černá celá, takže jako asi se budu muset jako trošku méně pít, abych se mohl ještě umýt. Jako. Nepadnout rovnou držkou do postele. Ne, Vicky se taky začal říct, že se maluje na obličej. Jo, Johnny s Kajou trochu potestují, ale taky ale já se aspoň ve finále namaluju Kaja, ten si udělá dvě čárky na tvář a konečno. Tak no, proč to kazit, že jo? Přiznejme si, co jsme fešáci. Přesně tak. A prostě celkově. O to mě s Kajou jde vlastně, že jo? Jestli nechcem kazit ten vzhled prostě. Hele, pánové, jste zastánci tady toho názoru, že 50% té kapely dělá image?
a ne vlastně ta muzika. Zpočátku jsme tomu, nechtěli jsme tomu věřit zpočátku a chtěli jsme prostě si jakoby prosadit hudbou, ale tak časem jsme pochopili, že prostě je to i o té akci, že prostě bez té akce, je prostě tam přijde, 4 týpci tam přijdou a něco hrajou, jakože ty lidi si z toho nic nevím, prostě když tam přijdou 4 týpci takhle prostě, že se do toho, když ne někde vidět, že se do toho opřou, prostě takhle, že jsme se třeba začali malovat a prostě vidí, že tam prostě paří a jedou do toho, tak prostě ty lidi to nadchne, jakože i kdyby seděli třeba, tak si prostě z toho vemou víc, než prostě když slyší jenom tu samotnou hudbu. Musí to být takový to předávání energie vlastně, takže prostě no. Když kapela vidí fanoušky, jak se nehejbou tuhle, jak se vyloženě třeba i nudí, tak to taky není lehký potom tam skákat po pódiu a tohle, když to zase naopak, když vidí, že se lidi baví, tak do toho dají všechno a to už je pak divočina. No. Je to vzájemný, no prostě, jako my předáváme energii jim, tak oni předávají energii nám. Takže prostě chcete takovou interakci pořádnou. Vlastně no. je pravda, že ta kapela by to měla rozproudit hlavně. To je pravda. Získat si ty lidi. No. To je pravda. Super, takže gamáci, gamačky, víte, co vás čeká na křtu novýho CDčka No Way Out, týhletý mostecký bandy Unrated jako další song. Než se dostaneme samozřejmě k novému klipu a k samotnému křtu, kdy ho představíme a pobavíme se ještě trošku o koncertech. I don't wanna live anymore without you. Něco k tomuhle songu, který teď slyšíme? No, jako je zamilovaný hodně, no. Takový ten, když je člověk úplný depresi kvůli lásce. Tak je ten love song prostě. Odvoláváš se tamhle na tu slečnu? No, samozřejmě, jak jinak. Dobrý, takže gamáci, kapela Unrated a I don't wanna live anymore without you. Gama Radio, Radio Roku. Ústí nad Labem 90,2, Děčín 92 FM.
Mostecká banda Unrated a zamilovaná písnička vznikla při depresích I Don't Wanna Live Anymore Without You. Já tady mám samozřejmě kapelu sebou u mě ve studiu, pánové, ještě jednou ahoj. Ahoj. Pánové jsou tady hlavně, protože vydávají novou desku No Way Out, o tom jsme se už bavili, ale mají ještě jedno překvápko pro svý fanoušky a pro posluchače Gamarádia a to je... Klip. Novej klip, děkuju, že jsi mě doplnil něco o něm, ale určitě o něm nemůžeš říct určitě spoustu věcí, protože premiéra teprve bude, ale tak co zatím můžeš vypustit ven do lidí? Tak můžu vypustit, že s tím bylo strašný práce. To jsme jako ani nečekali, že s tím bude takový práce, vlastně dva celý dny jsme jenom točili záběry s kapelou. Točili jsme to na loučkách v Litvínově, tam jak je to pódium. A prostě chodili tam furt nějaký komplikace, den první den dokonce tam pršelo, včas tady jsme vždycky museli zakrýt nástroje, bicí, hrůza to byla prostě no. A teď teda, co jsem slyšel teda, že jak se to stříhá, tak s tím je taky jako strašný práce. Vlastně ty, co nám to dělají, tak to vlastně jsou jakoby... Profíci? Nejsou to profíci, takhle. Nejsou to profíci. Jsou to prostě amatéři, začátečníci. Je to vlastně Delicious Production a hlavně Peťa Zoubek, který ho tímhle zdravím, protože vím, že to poslouchá určitě. Čau, čau. Čau, Peťo. Čau, Peťa, ne. A prostě on už jakoby točili jeden klip, to točili pro nějakýho rapera z Mostu, pro Sojera. No a tohle vlastně jeho druhý počin a test tam asi jako dost vyhrál. A řekl bych, že teď ještě furt nadává, protože teď dělá finální úpravy. Tak ale klip bude včas hotový na svou premiéru, která bude... V pátek přímo na křestu. Jasně. To, což bude teda... Má to být jako velký oživení. Vlastně předtím, než vystoupíme my, tak bychom byli rádi, aby se tam všichni sešli a na projektoru za pódiem vlastně se poprvé vypustí do světa ten klip. To jsem se chtěl zrovna zeptat, jestli se nám to bude promítat na obliče, při hraní, nebo... Ale bylo by to efektní, jako. Bylo by to efektní, ale bylo by tam vidět prte, jako no, upřímně. Třeba jako dělat, že hrajeme zrovna tu písničku a pak už bychom ji nemuseli vlastně hrát, jo? To je taky pravda, takový menší playback. A nebo to zahrát dvakrát, no, ale to by už asi bylo otravné. Takže pánové, tak to je všechno teda, co můžete vypustit zatím k novému klipu. Teď se budeme bavit o tom křestu, což je velká událost pro každou kapelu. Křtíte první CDčko, teda pátek 3. října od 8 hodin. Všichni sám sejděte už v 7, protože nechcete propásnout premiéru, gamáci. A je to teda B+V Rock Bar v Mostě. Něco k tomu. Proč zrovna tady? Proč zrovna teď? Tak jako rokáč tady mostecký, to je prostě taková srdcovka. To musí být pro každou mosteckou kapelu prostě srdcovka, protože jako tam se vždycky hraje krásně. Tam, kdyby tam nebyli lidi, tak se tam prostě hraje krásně. Prostě to je ta atmosféra. Jo, sláva majitel tomu dává strašně moc. A jde to znát prostě, jako to je prostě zarytej muzikant, prostě to... Hlavně znám takovýho člověka jinýho, prostě tohle... To je fakt něco. Hlavně pro nás je to srdcovka, protože jsme tam hráli úplně první koncert před rokem a půl, takže... Takže super, vracíte se na místo činu. Přesně tak. Dá se říct. Tak. Dobrý, tak máte tam nějaký hosty, předpokládám. Kdo tam s váma zahraje? No tak popravdě jsme spíš my hosti. Jo, tam... Původně to byla vlastně akce kapely, která se s náma vystoupí, to jsou Nora Walters, tady v Mostu. Který tady taky budou, jenom připomínám. Který v pátek tady budou, taky vás pozvou na křest všechny. A na křest, na, vlastně pro nebude koncert. Na váš křest vás pozvou. No, na všechno. Na páteční koncert. Přesně tak, přesně koncert tak. A no, takže vlastně jsme se s nima domluvili, že oni měli zamluvit i ten termín, takže to zahrajeme spolu. Jsme stejně jakoby chtěli pozvat určitě je, protože to jsou naši jako... Nás hodně zasvětili do tohohle, no. No, jsou to naši dobří přátelé a oni nám pomohli takhle z začátku taky. Třeba s tím prvním EPčkem nám stál ve studiu. Radili a tak, za to jsme jim moc vděční. Hlavně koncerty, jak hrát. Prostě nás taky zasvěcovali. No, to. Tak kdo to bude křtít, to CDčko? Kdo ho tam poleje? No tak chceme určitě jako křtitele Jana Korbu a Jana Korbu mladšího. Ty jsou vlastně naši přátelé, dá se říct, a Korbič s náma před rokem hrál, ale potom moc se stal do Ameriky a bohužel jsme si to představovali teď úplně jinak.
takže Korbič už je vlastně, dá se říct, ne úplně out, ale je to furt člen kapely, ale hold už s náma asi nebude hrát live koncerty, bohužel. Takže externista takovej. Protože jsme si to fakt představili úplně jinak, bohužel ani časově to nešlo, takže takhle, ale určitě je to furt jeden z nás a chceme určitě, aby dokřtil on a jeho taťka, protože bez nich bychom vlastně ani nebyli, dá se říct. Kapela prostě ale jede dál, že jo? Musíme se pohnout dál, no. Dobrý, takže křest, to bude velká věc. 3. října ještě jednou připomínám, tenhle ten pátek. A koho tam chcete pozvat? Teďko máte možnost, jste v éteru, poslouchá vás tisíce lidí. Tak určitě všechny maminky, tatínky, jak říká tady Vicky. Britskou královnu a přesně prezidenta. Všechny fanoušky, faninky. Tak já bych řekl, že se tam jako každý najde svý, prostě jako to, nějak bych to nespecifikoval, koho, prostě, kdo chce zažít deskej večer, přijde. Přesně, každý si najde to, co se mu bude líbit, jako myslím si, že pro každýho to by to mohlo být. A ještě rozhodně musím připomenout, že zítra budeme rozdávat ještě jeden poslední volňásek, takže jestli se chcete dostat na křest kapely Unrated zadarmiko, tak máte tu možnost. Ještě zítra. Pánové, rozhodně to bude teda velká akce. Klip jsme představili, nový CDčko jsme představili. Kde si vás lidi krom koncertu můžou poslechnout? Nějaký zdroj, máte Benzone? Tak samozřejmě Benzone, to dneska bez toho by to nešlo. Na Benzone teda tam jako moc nejsme aktivní jakoby s novinkama, ale jako skladby tam jsou. Koncerty tam přidávám často. Mhm. Pak teda nejvíc na Facebooku teda jsme aktivní, tam prakticky denně vždycky přidáme nějaký novinky, nějaký fotky třeba ze zkušebny a podobně. Jo. A samozřejmě na YouTube máme normálně svůj kanál, kde jsou songy všechny, je tam vlastně i takovej homemade klip, který jsme udělali ke skladbě, která teď bude vlastně hrát nakonec. Mm-hmm. To je jakoby sestřih záběrů, co jsme natáčeli ve studiu, z koncertu. A kalbách. No, jasně. A se zkušebny a takhle, no prostě. Takový vtipný video prostě. Jako. A je to na kanálu Unrated.cz. Jo, tam se jmenujeme Unrated.cz. Jako Czech. Jako Czech Republic. Ano. Takže kdo by se chtěl navnadit, tak určitě poslouchejte YouTube, nejenom náš, i poslechněte si Noir Waters, určitě tam najdete i The Dubs a máte se určitě na co těšit. Takže. Jasný, super. Křest je jasná věc. Co je další krok budoucnosti kapely? Tak rozhodně hrát co nejvíc, že jo, a hlavně jinde než tady na severu. To je asi náš další plán, no. My jsme hlavně, jsme pořád, jako, což je docela i trošku smutný, že jsme po tom roce a půl pořád jako nezačali pořádně vyjíždět někam. Mm. Že jsme vlastně v podstatě hrajeme prakticky 90% konceptu je tady v Mostě, nebo prostě někde daleko. Je takže fakt, že chceme teď začít, teď jsme vlastně si sjednali novou manažerku, která vlastně, jako já jsem se do té doby jsem se o to staral já. A měl jsem to až nad hlavu, takže jako já jsem rád, že mi teď s ním někdo pomáhá. A prostě s ní to chceme takon, začít výjíždět. No, začneme to začít realizovat takhle trochu. A ještě těch víc těch koncertů po okolí začít výjíždět dál a dál, takhle. Jasně, takže budoucnost je prostě rozníst ty svoje semínka Unrated po celých Čechách a nejspíš i taky za hranice, že jo, někam. Co nejvíc prostě. Jasný. Pánové, něco pro gamáky, gamačky, nějaký vzkaz nakonec? Máte minutku, můžete mluvit o čem chcete. Co vás tak napadá? Co nás napadá? Takže tak, gamáci a gamačky, poslouchejte dobrou hudbu, poslouchejte nás, poslouchejte všechny mostecký kapely, poslouchejte kapely, co za to stojí. Choďte na koncerty a ne do Nepraše. Choďte na koncerty a poslouchejte. Poslouchejte, protože to je pro kapely hrozně důležitý a je to důležitý i pro vás, ať víte, na čem vlastně tady v té České republice jsme. Dobrý, super, pánové, já děkuju, že jste dorazili k nám do studia. Rozhodně se mi příjemně povídalo. No a vy, gamáci, doražte 3. října do V+V Rock Baru v Mostě. Kapela Unrated tam křtí svoje nový CDčko No Way Out a mají tam, ne, jak říkají, ne hosty, ale spolu souputníky, spolubojovníky Noir Waters, jejich dobrý kamarády a taky The Duffs. Pánové, děkuju ještě jednou a další písnička bude Believe in Nothing, takže čekujte, gamáci. Gama večer s Patrikem Schwarzingerem.
times you could be in my story. An interesting person who told me always don't worry. I thought so many times that I will live to rise. Then I will stay on your face. And you will pay your price. Rádio Rock.